Chcete sledovat, že opravdu na vytažení toho zeměnou se podílejí všichni čtyři členové jednotky a snaží se mu postupně držet hlavu, horní končetiny, dolní končetiny, tak aby opravdu docházelo co nejméně rotacím nebo nepředloženým pohybům s tím zraněným a případně mu nezačíli už tak vážné zranění, které opravdu nehody může mít. Tak, raději zafixují pomocí pásu.